Programátoři a programátorkyně, přáli jste si vždy vlastnit GameMaker Studio 2 a vypršala vám testovací lhuta, akorát jste si ho například nemohli dovolit, nyní máte možnost ho získat naprosto zdarma a to přímo od oficiálních tvůrců YoGames na jejich webových stránkách. A věřte mi, není to žádný clickbait. Včera, přesně 10. srpna 2021, zveřejnili YoYo Games na jejich webových stránkách, přesně na blogu a i na sociálních sítích jako Discordu, informaci o tom, plus tedy to ještě rozeslali v e-mailu, tak jsem se to dozvěděl já, informaci o tom, že mění své plány, jak fungují jejich subscription modely a celkově business modely jejich firmy. Od nynička už to není tak, že jste si koupili základní verzi GameMakeru, ta vás stála 100 něco dolarů a pak jste si dokoupili například Android export, když jste chtěli dělat Android hry, nebo například HTML export, když jste chtěli dělat webové hry a tak dále. A vlastně všechny tyhle ty licence jste si museli zakupovat zvlášť a potom vám zůstaly na účtě s tím, že některý z nich byly ještě navíc renev, že jste si museli kupovat průběžně znovu. Teď se ten model kompletně překopal a to z toho aspektu, že je dokonce verze zdarma. Stačí tedy na hlavní stránku, odkaz máte v popisku videa a zaškrtnout toto krásné zelené tlačítko. To vás odkáže na vyberte si váš tier, tedy nějaký ten stupeň nebo model toho, co chcete a vytvořte hru. Jako první je tu zelený zdarma, který vám umožňuje získat licenci na GameMaker Studio 2, s určitým omezením, pokud se nepletu, tak nebudete mít možnost vaše hry prodávat, což dává asi smysl, a zároveň je ani nějak exportovat. Protože když se zde podíváme, tak nemáte žádný desktop export, ten se nachází až zde. Ten zahrnuje Windows, Linux a nebo například Mac v případě, že vlastníte Mac. Ale za to můžete používat drag and drop, programování GameMaker Language, GameMaker Studio 2 se všema jeho funkcemi a navíc ještě asety a máte přístup i do community a resources, což je strašně moc OPS. A víte proč? Protože vy můžete využít GameMaker Studio 2, stačíte kliknout na toto tlačítko, to vás odkáže na registraci vašeho profilu, tam si založíte profil, stáhnete si GameMaker Studio 2 a co? Můžete se rovnou odkázat na tutoriály, které jsou buď na jejich stránkách, tam jich je celkem dost, na internetu, anebo přímo na mém kanále. V případě, že vám přijde můj hlas sympatický a chtěli byste se od něj něco naučit, věřte mi, že ty tutoriály vás to naučí celkem hodně. A navíc jsou zdarma, takže myslím si, že není moc důvod váhat. Nicméně, ještě abych to dořekl, tak hned další je tu Indie, který se platí buď měsíčně, anebo ročně. Jestli se nepletu, to, co jsem tak nějak pochopil, nicméně ten se hodí v případě, že už to myslíte vážně a chcete z těch her něco vydělat. Například zkusíte si pár tutoriálů, nějaký ty týdny si s tím hrajete a zjistíte, že vám to jde a že byste tu hru mohli vydat na Steamu a ptáte se jak na to. Nebojte, i na to vyjde tutoriál a k tomu se hned dostaneme. Nicméně dejme tomu, že si chcete tu hru, nějakým způsobem nechat jako vydat někde a potřebujete na to licenci, takže si zaplatíte tento indie model, který vám umožní rovnou exportovat i na webové stránky, na mobilní zařízení a UWP, což je Universal Windows Platform. V tom by měl by být zahrnutý i Xbox One, pokud se nepletu, ale z nějakého důvodu je až zde v Enterprise. Ty se nelekněte, ta je trochu drahá, protože tam stojí měsíčně pomalu stejně jako ročně ta Indie Bundle. Nicméně je to z toho aspektu, že ta je mířená hlavně pro firmy, které to mají jako hlavní příjem peněz, což nemusí být tedy úplně váš případ, vzhledem k tomu, že teďkon GameMaker budete zapínat například poprvé. Nicméně, vrátíme se ještě k jedné důležité věci, jelikož už teďkon víte, jak GameMaker dostávám zdarma a že tedy zdarma je, a to je jak dostat vaši hru na Steam. Mně teďko nedávno vyšla hra na Steam, která se jmenuje Impossible Pixels. A vzhledem k tomu, že je ta výhoda, že ta hra vychází mně, nebo tedy vyšla mně, tak vás můžu ovšem informovat o každém procesu, co si ta hra prošla a i o tom, co jsem všechno musel udělat, abych ji tam dostal. Kdybyste chtěli, hru si můžete zahrát zdarma, demo jak je stažení, hned na hlavní stránce v obchodě, tedy vlastně jakoby té hry, když napíšete Impossible Pixels, anebo zakoupit za nějakých nesmyslných 200 korun a podpořit tím mě, můj kanál a všechny, kteří se na to nějakým způsobem podíleli. Nicméně k tomu víc si řekneme až později, pokud se hře bude vést dobře, tak vám v tom tutoriálu zahrnu nejenom to, jak hru dostat na Steam a vydat ji, ale i nějaké moje triky v marketingu a hlavně, co je nejdůležitější, i například, jak
propojit vaši hru se Steamem, s achievementy, s Steam Cloudem, jak udělat odznaky, kartičky, pozadí profilu, no prostě všechno, co si přejete od té hry mít, jak fungují slevy, jak se s nima pracuje, jak se zúčastnit festival a tak podobně. Takže se máte jako vždy na co těšit.